Kompenzační bonus, pokud by byl využit na maximum, znamená do krajského rozpočtu dopad 400, dalších 400 korun na jednoho obyvatele minus, to znamená nějakých 160 milionů korun. Pro obce to vychází na 1100 korun poklesu daňového příjmu na jednoho obyvatele, takže zase, když to vynásobíme těmi počty obyvatel v kraji, tak se dostáváme na více než půl miliardy. Já samozřejmě chápu, a řeknu to hned jako první věc, že tady je potřeba v rámci té složité situace po koronaviru během něho najít způsob, jak pomoci všem skupinám obyvatel, tedy i živnostníkům a malým podnikatelům. Rozumím tomu, že ministerstvo financí takový návrh připravilo, rozumím tomu, že si nikdo nevšiml, a ani my jsme si toho nevšimli, když se to v té zrychlené proceduře ve sněmovně projednávalo. Myslím, že to je dokonce zákon, který prošel ve sněmovně v tom prvním návrhu všemi hlasy. To znamená, že nikdo do důsledku nebyl schopen spočítat, jaký konkrétní dopady to bude mít do rozpočtu státu, krajských samospráv a obecních samospráv. Tady chci poděkovat senátorům, konkrétně našemu panu senátorovi Canovovi, kterému se v Senátu povedlo přesvědčit většinu, která vrátila ten návrh zákona zpátky do sněmovny. A teď to má podle mého názoru dvě řešení. Ministerstvo financí se obává, že když se bude dál diskutovat a budou se hledat způsoby, jak do toho návrhu promítnout to, co chtějí kraje a městské a obecní samosprávy, takže se proplácení toho bonusu pro živnostníky zkomplikuje. Já myslím, že tady ministerstvo financí má skvělou možnost, jak doprovodit dosavadní slova činy a může třeba vytvořit nějaký investiční program, kde budou peníze určeny pro města, pro obce a pro kraje podle počtu obyvatel. Řekne se, že ty peníze se mají použít jenom na investice nebo na rekonstrukce majetku. Tím se podpoří i malé firmy v těch jednotlivých regionech, protože v případě malých obcí bude relativně o malé peníze, nicméně to budou peníze, které budou pravděpodobně směřovat v rámci výběrových řízení do nějakých menších a středních firm nebo živnostníků právě v těch místech. My jsme vyzvali včera jako Po nějakém jednání jsme vyzvali jako Sdružení místních samospráv České republiky, Svaz měst a obcí České republiky, Spolek na obnovu venkova a věřím, že zítra i většinově v Asociaci krajů pana premiéra Babiše k jednání. Žádáme ho zdvořilo o to, aby ten dopad, který je podle mého názoru do rozpočtu těch samospráv drtivý a drtivý bude, tak aby ho kompenzovali právě nějakou takovouhle investiční pobídkou. Například sousední Německu je už od samého začátku v programu toho balíčku záchranného financování investic na té místní a regionální úrovni. My jsme se zatím takového kroku nedočkali. Věříme, že tohle je příležitost k tomu, abychom se s vládou na takovém financování domluvili. Jinak nám reálně hrozí to, že celá řada měst a obcí nebude schopna realizovat investice nejenom v letošním roce, ale ani v roce příštím a bude to jenom o financování provozu. Já vím, že ministerstvo financí argumentuje finančními prostředky na účtech ke konci loňského roku, tak je potřeba říct, že ty miliardy má na účtech významná menšina měst, největší část Praha, která jen dlouhodobě bohužel není schopna ty peníze investičně využít a taky si šetří na nějaké projekty. My jsme, myslím, měli na konci loňského roku na účtu možná 3 miliardy, ale to nejsou volné peníze. To je potřeba říct, že jsou to peníze, které jsou vázány k projektům a k jejich financování. Jsou to peníze na předfinancování evropských projektů. Jsou to finanční prostředky, které se nějakým způsobem nevyužily, protože se třeba investice a další platby posouvají. A jsou to taky třeba peníze, které se šetříme na tu nemocnici, o které tady mluvila paní náměstkyně. Takže představa, a já pevně věřím, a fakt jsem o tom přesvědčený, že to není představa paní ministryně, ale jak už to ve světě chodí, tak je to představa úředníků, kteří tam sedí už několik ministrů, že ty peníze, které jsme na konci roku měli k dispozici, teď jako můžeme vzít a použít na něco jiného, tak ta bohužel svědčí o tom, že nikdy se nepohybovali v reálné praxi. A bohužel nebyli ani zastupiteli v nějakém malém zastupitelstvu, protože jinak by měli pro tu naši pozici a pro tu naši těžkou situaci významně větší pochopení, než ho teď mají. Samozřejmě se dalo očekávat, že rozpočtové určení daní, to přerozdělování, že dojde k určitému poklesu, byť bych samozřejmě byl rád, kdyby to jsme byli ve stejné situaci jako v Německu, kde v době ekonomického růstu neutráceli, ale naopak spořili a teď z těchto financí vychází. Ale myslím si, že
s tím jsme schopni na úrovni obcí se nějak poprat. Byť musím říci, že už minulý měsíc ten propad financí z rozpočtového určení daní, třeba konkrétně u nás v Prisku, bylo o třetinu. To znamená, že my už teď připravujeme a jednáme se zaměstnanci, řešíme, že budeme muset propouštět, řešíme, že pokud ten stav přetrvá třeba v horizontu nějakého půl roku, tak prostě musíme, a už jsme zastavili veškeré investiční akce, proto samozřejmě ten návrh, že by ještě z těch financí, které směřují do obcí, měla být část ponížená, je prostě pro nás absolutně neakceptovatelný a v podstatě bychom nebyli schopni to fungování obcí udržet v jiné úrovni, než opravdu v té naprosto základní, což je samozřejmě špatně. A myslím si, že je dobře, že ta senátorská novela je připravená a že se tato situace řeší, a věřím tomu, že dojdeme k nějakému rozumnému konsenzu, protože ten stávající stav je skutečně na obcích, nechci přehánět, ale opravdu život ohrožující. A my třeba už vím, že se nevyhneme tomu, že prostě budeme muset třeba propouštět zaměstnance, a to mi přijde hodně špatně. Takže to je jenom pro doplnění, víceméně příklad z praxe. Ty mě prostě pro vaše dotazy určitě můžete. Moc vás čeká, já jsem se chtěla zeptat, jak velice právě byl ten dopad na vás. To znamená, kolik by dneska, nebo jste dostávali na obyvatele, a kolik by to pro vás znamenalo, kolik by se to snížilo, to měli představu, jestli se dostáváte třeba na polovinu nebo ještě níž. Teď úplně to poslední, což si myslím, že koresponduje s nějakým dalším vývojem, protože tam už se projevily ty dopady té pandemie, tak jsme zhruba na polovině příjmu. Nemyslím si, že by to byl setrvalý stav, ale ty reálné odhady v rozmezí 10 až 20%, možná až 30%, si myslím, že jsou reálné. Aspoň to tak zatím vypadá. Pokud by se to takhle vyvíjelo do konce roku, tak jsme schopni ještě nějakým způsobem reagovat přiměřeně. Zastavili jsme všechny finance, zastavili jsme naplánované rekonstrukce a samozřejmě předpokládám, že ten vývoj nebude takhle negativní delší dobu. Proto mě tam v tom vyjádření vlády přišlo naprosto nesmyslné to, aby případná podpora do území nešla nějakou přímou podporou, tak jako to mluvil pan hejtman, ale třeba prostřednictvím dotačních titulů, protože my bychom neměli na vlastní podíly v podstatě u těch dotací a nepředpokládám, že by nějakákoliv dotace šla ve výši 100%. Takže my už teď jsme měli zhruba 20% z rozpočtu na akce mimo, takové ty musy, svítit, sekat a podobně. A to teď zmizí a zbyne nám v podstatě na ten běžný chod. Takže jakýkoliv další zásah si myslím, že je opravdu likvidační. A těch obcí, které by měly ty rezervy, je skutečně minimum. A samozřejmě čerpám z nějakých konkrétních údajů z toho území, kde fungujeme. My v současné době počítáme s propadem maximálně 20%. Myslím si, že teďkon je v celku předčasné hovořit o tom, že to bude nějakých 50%, že spademe na půlku, protože je potřeba říct, že některé platby třeba jdou se zpožděním, takže ty tranže jsou samozřejmě nižší. Leden, únor byly klasické, myslím si, že to byly vyšší, než byly v loňském roce, takže se jedná vlastně spíš o duben a květen, květnové zálohy. Takže já bych počkala na tu predikci, která má být přesně na srpnu. Srpen nám ukáže, jak se to vlastně vyvinulo, jak tady fungoval cestovní ruch, to, že tady lidi zůstali, nejezdili třeba do zahraničí tolik na dovolenou, jak se všechny továrny rozjedou, jak začne ekonomika fungovat. Samozřejmě to trápí všechny obce, všechny kraje, podpora investic, jednoznačně se k tomu připojuji. Ale úplně bych nebyla tak skeptická, ale připravení na to musíme být všichni. To je jednoznačné. To tady padalo vlastně při tiskové zprávě o restriktivních opatřeních kraje, takže ta příprava musí být samozřejmě obce, které naspořeno neměly, tak ten problém je veliký. Padlo tady, že bych stát měl mít naspořeno, tak to samozřejmě by se dalo pak říct i o krajích a obcích, ale nezacházíme úplně do takových detailů a buďme spíš optimisti, že to nebude více jak 20% ten propad, protože já si myslím, že opravdu se podaří tu ekonomiku rozhýbat a v těchto dnech prostě je to těžké pro všechny.